Kde je ten skatepark tady? Čau hoši, jdete jezdit? Čus. Jdeme jezdit. Paráda, tak pojďte dál. Vysněný park. Pěkně a skatepark tady to fakt. Jak co si myslíte o parku, kluci? Jo, Kubo, tohle stojí úplně za hovno. Ale jako proč? Máme střechu, neprší se, máme klimatizaci, máme překážky, teď je to bomba. Kde jsou ty slíbený airbagy a funboxy, co si sliboval? Ale na to nejsou úplně prachy, no. Tady by šel udělat rozjezd na bagy, tam bychom mohli udělat třeba dvojitý king, to by bylo super, ale nejsou na to prachy. Tohle byla taková sranda jenom v provizorně skateparku. Samozřejmě máme v plánu vybudovat velký centrum a k tomu budeme potřebovat vaši pomoc. Proto se podívejte na odměny a každá pomoc se počítá. Díky moc.